Posloucháte podcast Státního zdravotního ústavu. Vítá vás Štěpánka Čechová. Hostem prvního rozhovoru Státního zdravotního ústavu je ředitelka této instituce a v tuto chvíli už i nová hlavní hygienička Barbora Macková. Dobrý den. Dobrý den. Paní ředitelko, kdo teď povede Státní zdravotní ústav, když jste se stala hlavní hygieničkou? Tak Státní zdravotní ústav povedu i nadále já a vlastně stejně odborná centra a odbornou činnost Státního zdravotního ústavu zajišťují vedoucí jednotlivých odborných center. Co se týče provozu SZÚ, tak tam mě budou zastupovat náměstkyně pro právo a strategii a ekonomický náměstek. A provoz na ministerstvu, tam vás podpoří kdo? Na ministerstvu zdravotnictví, tak jak zastupoval bývalou hlavní hygieničku pan ředitel Fošum, tak stále bude zástupcem hlavního hygienika a vzhledem k tomu, že svoji práci dlouhodobě vykonává velmi kvalitně, tak o to nemám obavy. A vy jak to chcete zvládat? Nebude přeci jen trpět jeden nebo druhý úřad, jste si jistá? Pokud bych si nebyla jistá, tak tuto roli nebo ani nepůjdu do výběrového řízení na nového hlavního hygienika. Vzhledem k tomu, že obě dvě instituce spolu velmi úzce spolupracují a vlastně mají stejnou legislativní podporu a řeší stejné problematiky, tak věřím, že naopak tato změna povede k tomu, aby ten celý systém byl efektivní, aby byl funkčnější. To znamená, že hygienická služba doteď není efektivní, nebo co se dělá v systému špatně, že je potřeba to přenastavovat? Ta činnost hygienické služby je efektivní, ale tam, kde máme rezervy, si myslím celý systém, a to jak krajské hygienické stanice, ministerstvo zdravotnictví, zdravotní ústavy a Státní zdravotní ústav, je právě v té interní komunikaci a v nastavení procesů komunikace tak, aby vlastně bylo zjednodušený. To znamená, že navenek žádné viditelné změny vidět nebudou, ale je potřeba nastavit správně ty procesy řízení vlastně a procesy vzájemné komunikace. Vy říkáte, navenek nebudou vidět změny, ale všichni víme, že se hovoří o té změně, které se lidé zvykli říkat Robert Koch institut v Česku. Vlastně přenastavení nebo srovnání všech těch systémů do jednoho velkého institutu, který by zodpovídal za veřejné zdraví. Vy za prvé nemáte ráda označení Robert Koch a za druhé lidé stejně moc nechápou, co se bude dít. Tak pojďme jedno po druhém. Za prvé, proč to označení nemáte ráda? Nemám ho ráda, protože Robert Koch institut je instituce, která se primárně věnuje rizikům z infekčních nemocí, ale máte pravdu v tom, že má v Německu nebo plní i roli koordinační a vlastně pro ty další agendy, které u nás zastřešuje ten systém, tak jak se o něm bavíme, má k ruce ještě další instituce specializované na jednotlivé oblasti veřejného zdraví. To znamená, že Koch je na tom mnohem líp než celý náš systém dohromady. Určitě mají kolegové v Německu ten systém o hodně více propracovaný a hlavně už mají funkční i ty komunikační kanály a vzájemnou provázanost těch procesů. A je to jenom ve funkčnosti, anebo je to také ve financování? Tak ono je to jedno s druhým, to znamená, aby ty věci fungovaly, tak musí být náležitě ohodnoceny a to, co je velkou výzvou nebo velkou bolestí české hygienické služby je to, že do ní za posledních 20 let vlastně nebyly investovány téměř žádné finance na její rozvoj a na rozvoj veřejného zdraví v České republice. Takže, jak už jsme zmínili, tak jedním ze základních úkolů, které bych ráda vlastně realizovala nebo za který se budu zasazovat, je nejen zlepšení ohodnocení zaměstnanců v hygienické službě, a to jak v exekutivní části, tak v té části odborné, ale také na zajištění vlastně aktivit a procesů hodnocení zdravotních rizik a monitoringu, které jsou nedílnou součástí pro to, abychom měli data, z kterých potom budeme vycházet při hodnocení zdravotního stavu obyvatelstva. Pojďme ještě zůstat u té změny. Vysvětlete lidem tak, aby chápali, co se vlastně bude měnit a proč, jak to bude vypadat, co kdo bude dělat jinak nebo kde kdo změní pravomoci.
Tak hodně se diskutuje o transformaci hygienické služby a změně vlastně zákona o ochraně veřejného zdraví. A ta změna, která by měla nastat, ale měla by vlastně být, jejíž důsledkem by mělo být to, aby ten systém fungoval efektivně, je sjednocení procesů. Takže role Státního zdravotního ústavu zůstává expertní a metodická, tak jak je tomu doposud. Stejně tak zůstává exekutivní role hygienické služby, která má k ruce zdravotní ústavy jako je své úřední laboratoře. A to, co potřebujeme udělat, je vlastně nastavit jednotný proces řízení krajských hygienických stanic ve smyslu sjednocení těch procesů, které jsou pro všechny společné, ale s velkým důrazem na zachování regionálních specifik a na schopnost těch krajských pracovišť rozhodovat na základě specifik v jednotlivých krajích spolu s krajskými úřady, tak aby byli schopni hodnotit a reagovat na zdravotní rizika, vlastně, která musí řešit. To jsou vnitřní změny a lidé tyto změny navenek pocítí jak? Bude nějaké zlepšení pro ně hmatatelné? Tak předpokládám, že ano, a každý z nás se určitě potkal s tím, že si musí nechat pro svoji provozovnu schválit provozní řád, nebo si potřebuje nechat schválit stavební povolení a mít vlastně vyjádření krajské hygienické stanice. A do této chvíle se často stává, že vlastně každá krajská hygienická stanice k těm, i když stejným procesům přistupuje trošku jinak. A to, co bych já chtěla změnit, nebo bych chtěla, aby se dokončila ta změna v tom, aby vlastně tyto procesy byly sjednocené. Takže třeba podmínky pro schvalování provozního řádu, aby bylo stejné, jestli budou v Plzeňském kraji anebo v Moravskoslezském kraji, aby vlastně ta základní struktura a ty požadavky byly v tom základu stejné. Samozřejmě musí podle typu provozovny splňovat různá specifika, ale aby se nestalo to, že pokud budu mít provozovnu, která je na pomezí dvou krajů, tak abych musela vlastně podnikat kroky trošku jiné pro každý ten kraj. To znamená sjednocení těch procesů tak, aby ty výstupy byly vlastně stejné, aby se zjednodušila ta komunikace i ta spolupráce vlastně s veřejností. Je to něco, co je ještě živé. Ten systém ještě není zcela ani legislativně nastaven. Budete do toho ještě chtít nějak zasahovat? Na co chcete dávat pozor? Tak vlastně v této chvíli se nějakým způsobem vypořádávají připomínky, které byly vzneseny k návrhu toho zákona a vlastně i na základě těch připomínek vlastně budou realizovány nebo budou doplněny nějaké změny. Myslím, že k zásadním změnám by dojít nemělo, ale to, co je pro mě velmi důležité, je to, aby právě při sjednocení těch procesů zůstala zachovaná ta regionalita jednotlivých krajských hygienických stanic nebo těch regionálních pracovišť, která budou centrálně nebo jednotně řízena. Tohle všechno v tuto chvíli tedy bude sestavovat a řídit jeden člověk, tedy vy. Tak určitě to nebudu sestavovat já, protože kolem vlastně přípravy i té legislativy, i kolem vlastně pracují odborné skupiny nebo jsou skupiny expertů, kteří se tomu věnují. Je potřeba do toho samozřejmě zapojit právní a další kolegy z jiných oborů, tak, aby vlastně ta změna dávala smysl. A to, co bych chtěla a to, co bude jedním z mých prvních kroků, které bych ráda ve své nové roli podnikla, je sejít se s řediteli krajských hygienických stanic, ředitelem zdravotních ústavů, s panem ředitelem Fošumem z Ministerstva zdravotnictví a vlastně vyslechnout si jejich pohled na věc tak, abychom ten systém nastavili funkčně. Když ten systém nastavíte, vrátí se pak všechno ke starému, to znamená Státní zdravotní ústav opět bude mít svého ředitele a Státní hygienická služba bude mít svého ředitele, nebo ji bude řídit hlavní hygienik, anebo to bude tak, že už to zůstane v jedné osobě, ať už to bude kdokoliv? Tak ta základní struktura toho řízení musí vlastně
zohlednit tu exekutivní složku a tu odbornou a expertní složku a jestli to zůstane tak, jak je to teďka, nebo dojde vlastně k nebo určitě se to už nebude vracet k tomu, jak to bylo dosud, ale jak bude uspořádán vlastně ten management, tak to uvidíme a vyplyne to i z toho, jak ten systém vlastně bude nastaven. Neboli vlastně i testujete, jestli lze v systému ušetřit jedno velké, vysoké úřednické místo a jeho aparát. Určitě, protože není cílem nikoho z nás rozšiřovat a vlastně nějakým způsobem zvětšovat ten jako řídící aparát, naopak zjednodušit a zefektivnit systém řízení celého systému. Kdo je vlastně nová hlavní hygienička z hlediska odborného? Kdo přichází na tuto funkci, s jakým vzděláním a s jakými zkušenostmi? Tak podmínkou výběrového řízení bylo vzdělání jako lékaře a odborná specializace, tak já jsem absolventkou 3. lékařské fakulty Univerzity Karlovy, původně lékařské fakulty hygienické, to znamená, že se již od začátku své profesní kariéry věnuji problematice veřejného zdraví. Atestací jsem lékařský mikrobiolog, nicméně i mikrobiologie je oborem, který se prolíná vlastně většinou těch oblastí, které řešíme. A myslím, že předností toho nebo důvodem i proč se věnuji v posledních letech manažerským funkcím je to, že jsem téměř 10 let vykonávala pozici manažera kvality akreditovaných laboratoří ve Státním zdravotním ústavu a systémy kontroly kvality a management jsou mi velmi blízké. Mimochodem, vy jste ve Státním zdravotním ústavu prožila i to kritické období pandemie COVID-19. To bylo období, které o tom systému rozkrylo spoustu věcí. Co vy jste si z toho odnesla jako největší ponaučení? Co jste se o systému dozvěděla? Tak o systému jsem se dozvěděla jednu důležitou věc, že v něm v této chvíli máme lidi, kteří jsou ochotní za svoji věc bojovat a za tu odbornost a za tu činnost, kterou dělají. A protože jinak bychom tu pandemii nezvládli. Ale to, co jsem se také dozvěděla, je to, že máme velké rezervy v komunikaci, ať už interní, anebo navenek systému s veřejností. A to, co musí hygienická služba změnit a je strašně důležité i v dnešní době, kdy se bavíme o elektronizaci a o využívání elektronických nástrojů, tak aby i do těch procesů, které realizujeme v rámci vlastně ochrany veřejného zdraví, jsme zapojili, vlastně jsme využili těch možností, které nám právě ta elektronizace, ať už jsou to registry, ať už je to vlastně právě třeba jednotné řízení, tak abychom to využili. Myslíte si, že dokážete udělat něco pro to, aby lidé, veřejnost tomu systému rozuměli? Myslíte si, že teď se v tom ti lidé orientují, že vědí, co dělá Státní zdravotní ústav, že vědí, co přesně dělá hygienická služba a že tuší, jaká je v tom všem role ministerstva? Děkuji vám za tuto otázku, kterou si pokládám poslední 3 roky jako ředitelka Státního zdravotního ústavu a i vzhledem k této zkušenosti vím a chci, abychom jako první začali vůbec lidi informovat o tom, co dělá hygienická služba, co je její náplní práce, protože i třeba právě u Státního zdravotního ústavu se do dneška setkávám s tím, že je mnoho lidí překvapeno, jak je široký ten rozsah činností, kterým se věnuje. A jak jsem na začátku říkala, ty činnosti jsou úplně stejné v celé hygienické službě. Takže je strašně důležité, abychom prezentovali ty činnosti, které děláme, kterým se vlastně věnujeme, aby celá hygienická služba vystoupila vlastně z toho ticha, v kterém pracuje, protože se dělá velká spousta důležité práce, akorát se o ní neví, protože spousta těch procesů funguje, vy víte ty výsledky, ale vlastně nikdo si neuvědomuje tu náročnost té práce, která je zatím, že máte schválený provozní řád, že jsme někde dojeli zkontrolovat kvalitu pitné vody, že funguje úplně běžná činnost, jako je pilový monitoring nebo monitoring výskytu klíšťat, co všechno vlastně zatím je. Pojmenovala jste poměrně rozsáhlou vizi potřebných změn, ať už co se týká vnitřní organizace, nebo co se týká peněz pro systém a získávání lidí pro systém. Myslíte si, že budete mít politickou podporu? Cítíte už teď podporu ministra zdravotnictví, této politické reprezentace?
Podporu ministra zdravotnictví cítím a byla důležitá i při mém rozhodování o tom, jestli se budu ucházet o roli hlavního hygienika. Vnímám velmi intenzivně podporu prevence a zdravého životního stylu, protože je velmi důležitou součástí zdravotnictví jako celku a je potřeba vlastně investovat nebo je potřeba se věnovat předcházení nemocem, nikoli řešení nemoci jako důsledku. A co další politické reprezentace? Tato vláda už je dávno za polovinou svého funkčního období a přijde vláda jiná, ať už bude složená jakkoliv. Dokážete ji taky přesvědčit o důležitosti prevence a podpory veřejného zdraví? Věřím, že ano a doufám, že je nebudu muset přesvědčovat, protože pokud jakákoliv vláda má dobré úmysly s obyvateli České republiky, tak jejich primárním a základním zájmem by měla být podpora prevence, podpora zdravého životního stylu. To, aby ta populace byla zdravá, aby jsme se dožívali jako delší dobu ve zdraví a předcházeli nemocem, protože tato skutečnost má nejen ten dopad toho pocitu, že budeme mít zdravé obyvatelstvo, ale má velmi zásadní dopad i do ekonomiky, a to nejen do ekonomiky zdravotnictví, ale ekonomiky celé společnosti. Máte proto i nějaké studie, finanční podklady, které dokáží vyčíslit skutečně, jak moc se vyplácí investovat do prevence? Tyto argumenty určitě existují. I na datech České republice se ověřuje to, co už vlastně spočítala Světová zdravotnická organizace, Evropská komise, OECD a další instituce, které se věnují vlastně vztahu ekonomiky nebo ekonomiky a zdraví. A je prokázáno i v České republice, že vlastně náklady na nemoc, když budeme mluvit o nemoci, tak jenom z 1/3 jsou tvořeny náklady, které vynakládá zdravotnictví. 2/3 nákladů na nemoc jsou tvořeny dalšími socioekonomickými náhradami zaměstnavatelů, státu a dalších. Takže už tohle je argument, který je velmi důležitý pro to, abychom prevenci věnovali vlastně velkou pozornost. A i další odborné zdroje vlastně potvrzují, že každá koruna investovaná do zdraví a do prevence se vrací 6 až 12krát podle toho typu onemocnění. Takže například u obezity je ta návratnost až 1:10 k tomu, že každá koruna investovaná do prevence, do toho, aby zdravý životní styl byl normou, nikoliv něčím zvláštním, se vrátí až 10krát na těch dopadech ekonomických. Pro ten systém, aby začal fungovat tak, jak jste nastínila, kolik by bylo potřeba peněz ročně, aby to fungovalo lépe, aby bylo možné najmout mladé, nadšené odborníky, aby se poté, co vyjdou z odborných škol, fakult, nebáli do toho systému nastoupit, že je to neuživí, nebo aby neměli pocit, že sice dělají práci velmi důležitou a potřebnou, ale že ji dělají za cenu toho, že nedostanou pořádně zaplaceno a že by jinde dostali víc. Máte pravdu v tom, že systém hygienické služby je v této chvíli nekonkurenceschopný i v rámci zdravotnictví nebo pracovní poptávky v České republice a je prokázáno nebo je doloženo i doklady ze zahraničí, že pokud se nám podaří více investovat do ochrany nebo do podpory toho systému, aby fungoval, ať už z toho pohledu zajištění činností nebo o kvalitního ohodnocení zaměstnanců, tak tu situaci zlepšíme. A to, co je jako alarmující, je to, že se tady nebavíme o navýšení v řádech miliard, ale ale v řádech stovek milionů. To znamená i třeba v rámci rozpočtu jenom rezortu zdravotnictví, to nejsou vlastně oproti investicím, které jsou každý rok poukazovány do nemocniční péče, tak to není nějak jako tak zásadní vlastně investice, kterou je potřeba udělat. Kdybychom to měli nějak porovnat, na jakou platovou úroveň by se měly dostat odměny hygieniků nebo lidí pracující v systému hygienické služby a veřejného zdraví, aby byly konkurenceschopné? O jakých odměnách se bavíme? Lze to k něčemu přirovnat?
Tak v poslední době v rámci i veřejného prostoru se hodně diskutuje o nástupních platech lékařů ve lůžkových zdravotnických zařízeních, které se pohybují v řádech nebo začínají, jestli to dobře pamatuju, někde kolem 60 000 korun jako nástupní plat po vlastně absolvování vysoké školy. Já v této chvíli bohužel musím říct, že ve systému hygienické služby většina zaměstnanců nemá ani průměrný plat, který je evidován v České republice. Pokud by se nám povedlo alespoň nastavit tu situaci tak, aby vlastně lákalo nebo aby měli i tu finanční motivaci kolegové jít do systému hygienické služby, tak by to bylo velmi dobře a to určitě nepožaduju to, abychom měli stejné nástupní platy, jako teďka požadují kolegové v nemocnicích, ale je potřeba ten systém nastavit tak, aby byla možnost ty lidi, aby neodcházeli i v rámci rezortu za prací do klinických nebo do jiných oborů, a protože za mě oblast ochrany veřejného zdraví je velmi důležitou součástí celého systému. A bude to první nebo to hlavní, na co se zaměříte? Bude to jedna z hlavních věcí, na které se zaměřím. A ty další? Tak jak jsem říkala na začátku, tak určitě je důležité nastavení té komunikace a to, jak a zejména zefektivnění nebo efektivizace procesů řízení v rámci celého systému. Naším hostem byla nová hlavní hygienička a také stále ředitelka Státního zdravotního ústavu Barbora Macková. Děkujeme za rozhovor. Nashledanou. Děkuji, nashledanou.